Milane, ale já bych řekl spíš, že ho vezme celý, ber ho, Pipino, Hergot, dívej se, a to je můj párek. Takhle to bereme. Chleba je taky můj. Podívej se, a už ho má pryč. Pipino, Hergot, jeho máme. Verunko, vezmi ho, pozor. Mám jasný. No jo, dobrá. Je kečup. No to kečup, debera. Nebr. Já si dám jednou, ty si dáš jednou. No jo. No počkej. Jednou já. Jednou ty. Sedni. Vezmi chleba, vezmi chleba. Pipino, vezmi chleba. Ne? Párek budou všichni. Chleba vezmi. A dívej, a ona mi ten chleba rozebere celý. Řekl bych, že už bude nažraná. Víš co? Já ti dám trochu párku. Co ty na to? Berem? S kečupem. Ondráš, ale ti tam nepřidala hořčici, hele, ještě. Tak, Pipko, dívej se, mám skečuma v párech. Zde. A hotovo. Máme zbaštěno. Ty je divný, já jsem měl celý chleba. A podívejte se na to.